Ahoj všichni, vítám vás u novýho dílu pořadu Face Battle a dneska tady mám úžasného kamaráda svého, což je Matěj Paprčiak. Těší mě. A je to, což je herec, model, bývalý fotbalista a účastník reality show Survivor. Máš to všechno správně. No, vidíš. No a jaký máme pravidla hry, Matěj? Chceš nám to říct? Hele, já jsem koukal na tvoje díly předchozí, přišlo mi to jako skvělý, velmi náročný. Já vždycky viděl dva lidi daný do jednoho, dvě slavný celebrity zpěváci, zpěvačky, herci, herečky. Takže jsou dva takhle známý obleče dohromady, ať už český, slovenský nebo celosvětově známý. Přesně tak. A musíme uhodnout, kdo je kdo. No a když uhodneme oba dva obličeje, z jakých je to tvoření ty obličeje, tak máme dva body. A když uhodneme jenom jeden ten obličej, respektive jednoho člověka, tak máme jenom jeden bod. Takže tam je hodně matiky v tom taky očividně. Je, je. Což teda nevím, jestli my dva jsme zrovna odborníci, nevím jak ty teda, ale já teda na matiku vůbec. A jo, já jsem z ní maturoval, jak to docela jo, tak to máš nás velký, dobře. Jo. A jdeme na to! Cink! Cink! Počkej, musím ťuknout. Počkej, to je... Poraj! Já ťukám, já ťukám. To je nějaká ta influencerka, ne? Není to, počkej, kdo by to mohl být? Miley Cyrus. Má hrozně velký rty, takový. No to jsou jeho, ne? Ne, jsou její. To jsou jeho, nebudu. Jo, je to flash, rozhodně, ale. Ty oči znám. Jo, a ona je taková trochu zoufalá. Ne. A je to Češka? Je to Česká? Je to Češka. Herečka. Miley Cyrus. Cameron Diaz. Jennifer Lawrence! No ale no, Jennifer Lawrence. Jedna, to je v pohodě. Jedna, čuknu si se, jo, taky dobře. Jo, ty jich máš na sranej. A tady je hodně mladej, teda, pozor. A má naleštěný tady. Ježiši, já vím, bolej polívka, mám bodík. A to je s nějakým dalším chlapem, ne? Ne, to je holka. To je fakt holka, jo. Má ty oči a ty zuby. Co to je, doprčic? Kriste. A ta pusa je taky její. Je. Písek? Je hrála něčím pískovým, jako sen. Bára Poláková. Ježiš. Sabina Valová. Ne. Eva. Hra je sluneční, hra je prostě. Jo, ne, je pravda. Denisa Svačilová. Počkej, já jsem to řekl, že ti jdu to řekl. Je jedno. Tady je to moje. Ano. Denisa Svačilová. No jo, že nás to nenapadlo. Co? To je nějaká ta Bára Poláková, teď to je. To je Vojtadyk. Vojtadyk je jeden. Ježiš, jo. Ano. Ale ona, to je pink. Strašně vtipný. No, třeba model. Ty vlasy, víš mi to jako evoko. Tady jsou jeho, ty nejsou určitě. Není to tam Miley Cyrus? Jo, we can't stop. Já vím která. Já nevím, jak jsem nekrytý. Tak já to můžu. Já vím, má tu talk show. Ellen DeGeneres. Nevadí. Já jsem se nemohl vzpomenout na ty jména, ale vím, která to je. Nepodobná mý mamce trošku, ta Ellen. Počkej, ale takhle dohromady? Myslím, že Vojta, ty by se mohl jako nabarvit na blond klidně. To by mohl. A Jan Kraus. A Madonna. To co volá, já jsem si spětl Madonu s Ivanou Chýlkovou. Jo, ale... LGBT Honza. Je tak výrazný, toho nejde nevidět. Ne, prostě. Ne, to je typický židák má ten, no. Viděl jsi v čem to bylo v Harry Potterovi, jak tam byli ty bankéři prostě? No jasně. Já jsem si myslel, že to bylo inspirovaný ním prostě. To by mohl být, je pravda. Ježišmarja, tak to je ta... Iva Pazderková. Ježiši Kriste. Ale on, to je nějaká opá lůza. To byl nějaký rocker. Taký I'm a rockstar. Má ty zuby, jo. Vypadá takový, jakoby... Má zuby a má nějaký Brežněv docela, jakoby teda upřímně. Že to je Američan, to Američan. Vypadá tak americky. No určitě, určitě. Ale who is it? Je to zpěvák? Nebo herec? Taky, oboje. A není to Johnny Depp? John Travolta. Ježiši, tak ale kombinace těch dvou byla fakt hodně zrádná, která musím říct. Iva. Je, tak to je ta, počkej. Roar. Last Friday Night. Katy Perry. A to je Mr. Bean. Ne, ale jo, no, vypadá jako Mr. Bean, když si utisnu ty vlasy, tak jo. Ano, ne, ježiš, to bude Češka. To bude Češka. To je Milan Peroutka. Ale pozor, víte, díky čemu jsem to poznal. To má tady ty. Ne, já díky té pize. Já nemám díky té pize. Aha. Jo, tak to jo. Hele, ale to je, on je tam hodně ztracený. Ale teda hodně vysmátej. Taky ty je tam v tom. Já jsem viděl, že ten Milda tady dneska bude, já zase jsem ho nepoznal. Ne, to mě mrzí nejvíc. Žiši Kriste. To je. Pohák. A teď je to Sabina Valová. Ne? Tak je to Eva Burešová. Ale má takový silný oční stíny. No počkej. No právě, tak to je nějaká international. Jo. Jo, to je Jennifer Lopez. Ne. No, ale mohla by být. Selena Gomez. Ne. Ariana Grande. Obama, Michelle Obamová. Ježiš, tak ta... Trumpová? Ivanka, jo. Je to ta dcera. Ježiš, tak to jsem moc nepoznal. Ježiš, ne, neznám moc teda. Já teda. Tak to Eva Burešová, ne? Eva Burešová.
takovej samorost. Máš ne, ne, to je, ne, víš, kdo to je Roman Vojtek. Ano. Ano, ano, máš pravdu, máš pravdu, máš pravdu. No, ale teď ho tam vidět. Roman Vojtek. Teď tam je teda ženská, jo? Já vůbec nevím, kdo to je, teda. Vůbec netuším. Kdyby si střížil Pocahontas s Tarzanem, tak je to tohle, prosím. Ale je to zpěvačka. Česká. Shakira. Jo. Rihanna. No, jasně. To byla Rihanna, jo. A ona má takovýhle vlasy, jako je tý. Ale myslím, že ta kombinace je kdovou dohromady. Je přišla jako zajímavější. Jo. A teda kompatibilní, že jsou oba dva takový směrný. Takový Tarzanisko prostě. Já si to beru, to jsem já. Kým ale? To má hrozně velký rty. Amy Winehouse tentokrát. Ne, to je Marilyn Monroe. Ne. So... Christina Aguilera? Jo. Jo. Dobře ty. Pravda, ona má ty. Takový ještě. A jako slyšelo by nám to spolu očividně. Kája, promiň. Mr. Bean. To je Shakira tentokrát. Ne, Hannah Montana. Ježiši, cože? Jste, tam je půsta něčí. Ne, tam, víš, tam je? A půlka hlavy horní tam něčí. Je Babiš, podle mě. Ano. Tam je Babiš. Wow. Ano. Sarah Jessica Parker. Rachel McAdams. Je to hezká. Drew Barrymore. Jo. Jo, mě ještě napadla mi krajina, jakože město andělů. Ale že o tě bych si nepředstavil. Čelnýho andělci. Babiš je s Drew Barrymore. No. Což Stallone, ne? Ne, to je Tom Cruise. Ježiši, ano, Christa, to je Mission Impossible, ale ona. Ano, ano, ano. A ty oči jsou Sandra Bullock. To vypadá jak ten herec Mumie, takhle, ale vůbec... Brandon Fraser. Ano, ano, ano. Tam je ten nos. Michael Jackson. Dara Rollins. Ona má to CDčko. No jo, Daro. Občas to tě mi jenom opravdu sluší, když jsem dohromady. Tyhle mi to dítě nic spolu neměli. Tady je katastrofa, protože pokud mě třeba takhle někde. Ahoj, jsem Cindy. To vypadá opravdu Michael Jackson totiž. To jo. To je Brumbál normálně. Já v tom vidím Javiera Bardema, ale já tam vidím, já tam vidím Kamila Střihavku. Kamila Střihavka, ano. A teď ta žena teda vždycky, že? Americká, ale... No... Já ji vidím, já se nemůžu vzpomenout, já ji vidím vždycky. Ano, Anne Hathaway. Jo, aha. Ježiš, to je hezké. Ale je ona úplně božská, že? No, ona je dokonalá. Ona nemá jako chybu, no. To je... A... Yes! Hairstyles. A Nicole Kidman. Ty. Krásný. No, já jsem nedávno koukal na ten díl, kdy on poprvý prostě byl v té Superstar. A on se ještě jako přemluvil toho Simona Cowella a tu porotu, ať ho vezmu, že no. Teď dělám nějaký pekárník. On je prince of prostě, music. On je opravdu jako se, a hlavně měl hrozně hezkou osobnost. Oni ho vzali hodně i kvůli té osobnosti. Eddie Redmayne. Jsem to já, že jo? Co Dominik? Dominik? Aha, počkej. A to je huba, to je moje huba, to mi neříkej. To mi neříkej, taková ludra, to je poránu, ale. Tam jsou nějaký uši takový jako elfí lehce. To jsem já, ne, to je ona. Americká herečka? No, Kristen Stewart. Wow, a to vypadá dohromady jak Eddie Redmayne, vlastně. No, trošku jo. Je, tak to je. To je Radcliffe, jo. No. Já jsem si to myslel, ale nebyl jsem jistý, protože ta pusa zase dělá to. Ta pusa je hrozně výrazná. Tady teda je výraznější žena, jo. Česko-německá. Jo, česko-německá herečka. Krajinová, já nevím, že Němka teda. No, já s Česku s Německou, co to je? Kdo to může být? Marta Jandová. Je to Marta Jandová. Aha. Ona má tu pusu takovou, i to výzkum těch očí. Ano, teď to vidím, že on je takový roztomilej, viď? Eva Holubová. To je jasný, ano, ty oči to, ano. Ale taková, ale to smutná, takhle vypadá smutná. To je i její pusa podle mě tentokrát, ne? No tak samozřejmě ne. Je tam teda, já tam trošku vidím Babiše. Ale ty vlasy nejsou její a ta bratka taky není její, takže to je chlapský. Určitě není. No dobře, ale ty vlasy taky nejsou její. To, kdo to je? A to je chlap? To je Brad Pitt, ano! Dokonale, Brad Holub. Brangelina, tak je to tam Brand Evelina. Brand Evelina, Brangelina. Eva Pitt. Ježiš, tak to je los, to je Marek ztracený. Já jsem to viděl teda rudu z Ostravy, ale to asi je on. A nebo druhá jiná. Ale takhle měl vždycky ty oči, že jakoby no. Začerněný. Jo, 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 ano, ano, ano. A nějaká... A to je ale usměv tý holky, ale že? Ale on je teď hubenej, to bude nějaká baculotější ta holka. To bude Američanka. Češka. Češka je to, jo. Eva Farná, já už ji tam vidím. Eva... A jo! Ona vždycky má takový ten wow prostě obličej, jo, víš? Má, má, má. Ty vole, co to je, ten McGonagall? Jo. Ano, už ale... jsi z Harryho Pottera, profesorka. Profesorka. Herečku teda, počkej, Maggie Smith, no. To se nepamatuju to jméno teda zrovna. A u nás teda Rumburaková, ne? Nebo kdo? Kdo to je Rumburaková? Skomplikuju vám to, je to Čech. Ježiš, ale já vždy to vidím. Ne, Svěrák, ten. Ne, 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 ne. Berich. Je to mladý klub poměrně. Cože?
Tak žampa. Denisa Čavařík. Ne, tolik mladý ne, to se, jako... Sakra! Je to zpěvá. Noit Bárta, má ty bousy, a ty má černější, to ne. Počkej, ta bratka je, jo, jeho. Jara... Ta bratka nebude její, jako. Asi ne. Extrémně... Pokáč! Ano, pokáč, a jo, no jo, to je pravda, jestli jsi říkal, ta bratka koho může být. Takhle by vypadalo, kdyby nebyl plešatej prostě, jo, ale na sobě tu čepici. Ale toho rumburaka mi nemůžete odepřít. Jako ne, je tam, kličko. Je tam. Už jenom prostě najedeš, jakoby. George Clooney. A ona podle zubů poznám, krásná a jedinečná Eva Burešová. Právně. A ještě. Ty máš ty zuby nakoukaný, kouká. Ano, jo. Dokonale! Okay. Šopaholik Nicole, ježiši! A Mr. Bean, anebo ne, anebo ta šopaholik Adele. No, no, dvě šopaholičky. Dvě šopy nevím jedno. Zdravím Nikču. Ano, ale počkej, to mi řekni. Má ty zubiska prostě. Ten nos prostě. Takhle to vypadá jako klub, jako smígle prostě. Na prstenu. My precious, my precious! Tak je to někdo z jiný z pána prstenů, nějaká jiná Sauron. Já v to vidím Mistra Beana. A co po něm? Ivan Lupták! Počkej, dej si. Já vím, já se nemůžu vzpomenout, já vím, ale nem... Počkej, ne. Ivan Trojan! Je to Trojan. Ty krásno, to je dokonalý! Tak to jsem myslel někdo jiný, ale... A Niky to teda, to jste to posrala. Ta to teda schytala, ta to schytala. Tomáš Klus. A Anička Slováčková. No jo. Víš, to tam je teda. Vymazlená. No, to je hodně vymazlená. Vypouká na svícená. Ne, ona je taková i normálně. Jo, ona je krásná. Ano, je krásná, vždycky. To nežera, ale že tady teda... Hezky vyfocený. Hezky, je to very pretty. Já vím. Počkej. Robbie Williams. Tak nemůžeš mi to takhle brát. Tady a máš smůlu. Ne. Je to já to nevím, já nevím. Jo, je. A počkej, Robbie Williams a... Nicole Kidman. Emma Watson. Ne. Emma Smetana. Polotučná. Ne? Nevím. Taky se ne. Taky se ne. Lindsay Lohan. Ne, Lindsay ne. Nevím, on se blázním. Taky nevím, vůbec. Dáme jako napovědu Barcelonu. Já vím. Vicky Cristina Barcelona. Scarlett Johansson. Kdo? Jo. Já, dobrá, no jo. Že nás ten napadla, taková dokonala. To je za mě snad nejvíc sexy ženská. To je jakoby dlouhodobý idol samozřejmě, jakoby platonický. Takhle, ona je nejvíc sexy až po Lady A a po Holuka potřít koka. Ano, přesně, to jsem chtěl říct. To je... Vypadá jak Jarné Agra, ale to není on, jako to je. To je paní Helena. To je paní Helena Ondráčková. Helena Ondráčková. Ty to vidíš dlouhá noc, ty lokneš, že jo? Ty oči, to je... Ale on? To je Čech, ne? Takhle to vypadá jako Jarné Agra, teda musím říct. No, když on asi to je? Když jsem říkal Jarné Agra. Není, aha. Ale ani Vojtakotek. Jo, ano. To jsem říkal už na začátku. Ano, on má totiž takhle to obočí, zajímavý. Ale Vojtakotek, Helena Vondráčková dohromady, co jak Jarné Agra. To je strašný, taková ostuda. No tak teď je to, ano, teď je to ten Noit. Noit a je... Taká politička. Ten, majitel Bill Gates. Už je dva chlapy? Bill Gates. Dva chlapy v jednom? Je, ale já jsem teda hledal ženskou v tom na jednom. To je svůj problém. Dobrá! Miraj a Simply the Best! Vynatáno! Tak to máme poplatit. To bylo synchronně. Tak, ano. Ale ty jsi synchronní. Dobrý, dáme duet, teď jsem na to přišel. Ten výraz! Bon. Inspirace. A bude nějaký šmiklej. Mohl by zpívat Vynatáno. To je nejlepší zelo ze suši, ne? Nějak oni jsou Japonsko a Česko v jednom, ne? Ale opět věřím tomu, že Miraj by zvládl mnohem víc zpívat Vynatáno než Vynatáno Miraj, protože je to český. Asi, prostě. Asi jo. Václav Klaus, to je jasný. Tak to je masa. To je těžký metroman, stane to teda. To je strašný, Jude. Ty kombinace se vyloženě štítím, jako. To je fakt strašný. Dear Mr. President. A představ si, že tenhle obličej mě koukal na škole prostě asi 10 let v kuse. No jako. Jasný, kdyby jsme s tou gagou to bylo smysovaný už tehdy. Will Smith. Ne, to není Will Smith. Ano, ne, Eddie Murphy, ano. Promiň, jsem ti to vzal. A teď má Rihannu. Ne, to je ta Oprah. Já nevím, ty jo. Není to opera? A je to Češka, Američanka. Je, to bude Jennifer Lopez. Ne, já vím Beyoncé. Nebo Jay-Z to může být, ne. Taky. Kardashian, ty jsou všude vždycky. Já nevím, Jessica Alba. Fá, dobře. Čarodí. Já jsem ji zrovna nedávno někde viděl, jako úplně náhodou, tak jenom proto mě napadla vlastně. No, a to je super. To jsem já, když jsem hrál fotbal. A to je... Ježíš, já mám teda tu hubu. To seš ty! To je Dominik! Zdravím!
Pojď. Ale dobře, hodně dobře, hodně dobře. My jsme měli krásný děti, očividně. My bychom byli, no škoda, že to nejde. To bude všechno pro tohleto video, já si myslím, že to bylo dneska absolutně luxusní, co myslíš, Matěj? Ale mě exploduje mozek z toho, jakoby, jak jsem přemýšlel. Matěj, víme, seš model, jest ten zpěvák mi tam furt leze, já si myslím, že tam něco na to. Asi začal zpívat, ale. No asi jo, asi jo. Každopádně seš teda model, herec, babička, určitě. No tak co tě teď čeká jakoby v nejbližší době? Nějaký představení, ale, filmy? Teď točíme takový různý projekty, ale co, na co bych chtěl všechny pozvat. Budeme dělat besedy, psychohrádky se to jmenuje, děláme to s Evou Holubovou a Karolínou Holubovou a psychologem Jiřím Baláškem. A jsme to dělali v Praze a teď budeme dělat turné po Česku. Takže sledujte nás na našich sociálních sítích. Tam budou potom informace k tomu, kde to bude, kdy to bude a jak si můžete moc zakoupit lístky. A čeká nás to vlastně už za měsíc, od října. Takže vás to moc rádi uvidíme a jinak od nového roku bude nová hra ve studiu 2 a příští rok budou další projekt, takže si máte všichni na co moc těšit. No výborně, to je úžasný. No, povídej. Budu hrozně rád, když nás všechny budete sledovat a když nám budete dávat podporu. Takže klikejte na naše Instagramy, samozřejmě to je bezpodmínečný. Matěj, tak já strašně moc děkuji, že jsi dorazil tady do našeho videa dneska, moc si toho vážím. Já doufám, že tě to bavilo, co? Hele, bavilo mě to úplně neuvěřitelně. Dlouho jsem se víc nebavil prostě. Tak to je geniální, to jsem rád. A stačí jenom říct, že zazvonil zvonec a pohádky je konec. A face battle je konec. Takže my se na vás budeme těšit zase příště, třeba u nějakého dalšího videa. Natočíme něco společně, Máťo, ještě. Já jsem pro, ale pojďme se takhle domů. Že jo, domluvíme, čestný pionýrský, jeli to koupit, to platí to. Jo? My jako dva nespěváci uděláme ten tvůj pěvecký battle, kdy já tam budu za obyčejný chlapy a lidi, kteří neumějí zpívat. A naši kamarádi, právě zpěváci, nám hodí nějaký komenty pod to video. Perfektní. Doufujeme, že budou pozitivní. Tak jo, tak to bude všechno, mějte se krásně a zatím čau. Čau.